Ahoj a vítej u nového videa. Já se jmenuji Jakub a budu vám číst článek, který stojí za to si ho poslechnout. Usmívající se smajlík. Babiš to bez faulů neumí, říká Pavel o druhém kole. Bojí se spojení ANO a SPD. Pokud by prezidentské volby vyhrál ex-premiér Andrej Babiš, ano, Česko by sklouzlo k populismu a naši spojenci by nás přestali brát vážně uvedl to generál ve výslužbě Petr Pavel, který pravděpodobně s Babišem postoupí do druhého kola prezidentských voleb. Na prvním místě bych chtěl poděkovat všem, kteří přišli k volbám. Na vysoké volební účasti mě těší, že lidé vyslechli, aby se aktivně zapojili. Poděkoval bych svým protikandidátům za dosavadní kampaň, že ji vedli korektně. Rozhodně není důvod něco slavit, ale je nutné zahájit druhý poločas, který bude o dost náročnější než ten první, řekl Pavel. Elikož již v době tiskové konference byla sečtena více než polovina hlasů, očekává postup do druhého kola. Zatím se to nevyvíjí špatně. Procenta jsem konkrétní neočekával, ale zatím se to může ještě změnit. Postup je velmi pravděpodobný a na druhé kolo se těším. Souboj s Andrejem Babišem bude velká výzva a ty já mám rád, uvedl Pavel. Očekává také, že se v následujících dvou týdnech souboj dále přiostří. Ve druhém kole bude Andrej Babiš, takže si nedokážu představit, že by to bylo bez faulů, on to bez faulů totiž neumí, doplnil. Zároveň varoval před svým protikandidátem. Jsem připraven přidat a zdůraznit, co lidem nabízím a upozornit na případná nebezpečí, která může přinést vítězství Andreje Babiše. Mohli bychom sklouznout k populismu a začít se odklánět od prozápadního kurzu země za posledních 30 let, řekl Pavel. Dodal, že se obává spojení Babiše s Jaroslavem Baštou, SPD. Hrozí podle něj, že bychom se dostali na pomezí mezi východ a západ do pozice země, která nebude brána vážně našimi spojenci.